Dobrý den, přátelé. Víkend uběhl jako voda a máme tu opět pondělí, tentokrát 5. června. Vzhledem k tomu, že je minuta po šesté podvečerní, tak se vám hlásí monitor, který začne jako obvykle. 5. června mají svátek Dobroslavové a Dobroslavy. Je třeba si říci, že Dobroslavové, ale i Dobroslavy jsou lidé jistě dobrotiví a laskaví, Oba mohou být dle významu svého jména i slavní a pokud ne, svoji dobrotu oslavují raději neveřejně. Dobroslav je mužským křestním jménem s ženskou variantou v podobě jména Dobruše. Je příbuzné se jmény Dobromil či Dobromír, v Česku se užívá jeho domácí varianta Slávek. Významově je příbuzné s řeckými jmény Agaton a Agáta. Jméno se vyskytuje i ve slovenštině, ruštině, chorvačtině a bulharštině. Polská podoba je Dobroslav s dvojitým V. Mužské křestní jméno Dobroslav, ale i jeho odvozeniny, má slovanský původ. Jeho význam je skutečně dobro oslavující či slavný svojí dobrotou, tak jak je zejména patrné na první pohled. Jméno se často vyskytuje u jižních a východních Slovanů, v Česku se vyskytuje více ve domácí variantě Slávek. Jméno Dobroslav má 451 lidí a je tudíž na 580. místě, přičemž jeho věkový průměr je 1,60 let. Za zaznamenání stojí i to, že v jeho Moravském kraji, který je druhý za středočeským v počtu Dobroslavů, kde jich je o devět více, při počtu devěta čtyřiceti je jejich oblíbenost nejvyšší v oblasti náměště nad Oslavou, kde je Dobroslavů sedm, což je při celostátním počtu jistě pozoruhodné číslo. Jen dodám, že dnes mají svátek i Dobromír, Justus, Marcia a Pravoslav. Kromě jmenovaných oslavenců tu mám ještě významné a mezinárodní dny. Tak dnes je například Světový den životního prostředí, Den rozvoje a vzdělávání dospělých, Mezinárodní den boje proti nezákonnému a neregulovanému rybolovu a nesmíme zapomenout na to, že v takovém Irsku je dnes bankovní volno. A nakonec těch dnešních svátků a významných dnů tu mám jeden zajímavý mezinárodní den. Je jim Mezinárodní den ptačího zpěvu. Od ptačího zpěvu se posuňme na skok do historie. V roce 1249 sedmá křížová výprava, vojsko vedené francouzským králem Ludvíkem IX., dobývá egyptský přístav Damietu roku 1415 před církevním koncilem v Kostnici vypovídal Jan Hus. Roku 1438 Albrecht II. Habsburský se snaží v Jihlavě získat český trůn. Roku 1617 český zemský sněm uznal Ferdinanda IV. budoucího Ferdinanda II. jako jediného uchazeče o český trůn. V roce 1967 začala leteckým úderem proti cílům v Egyptě šestidenní válka. A v roce 1982 italská filmová herečka Sofia Lorenová byla odsouzena do vězení na 17 dnů za daňové podvody. Teď něco pozitivního. V roce 1996 byla objevena planetka Inastronoviny, 9665 inastronoviny je planetka pojmenovaná po instantních astronomických novinách Českém serveru zabývajícím se astronomií. Planetka byla objevena dne 5. června 1996. Objeviteli jsou Jana Tichá, Miloš Tichý a Zdeněk Moravec. Planetka patří mezi tělesa hlavního pásu planetek mezi drahami Marsu a Jupiteru. Kolem Slunce oběhne jednou za pět let a tři měsíce, přičemž její rozměr je 11 kilometrů. A je tu rok 2006. To Srbsko vyhlásilo nezávislost. No a na závěr nahlédnutí do historie jsem si nechal rok 2013 to britský Guardian vydal první sérii článků informujících o masovém sledování telefonní a elektronické komunikace vládou Spojených států, založených na informací od Edwarda Snowdena. Pranostiku pro dnešní den nemám. Tak už jen teplotní rekordy pro tento den naměřené v pražském Klementínu. Nejchladněji bylo v roce 1918 3,7 stupně Celzia a nejtepleji pak v roce 1982 to bylo horko bez 3 desetin stupňů Celzia. Jak to bylo s dešťovými sáškami nevím, ale jisto jistě někde pršelo a jinde ne. Jsme na konci dnešního úvodu a monitor se může vydat dovod mediálního prostoru. A dnes začneme takto. Zvědavec pod titulkem Bidenův tah s F-16 je letem fantazie, který znamená zoufalství, otiskl text Finiana Cunninghama. Biden se chová tvrdě a svým posledním krokem, kterým je vyslání stíhaček F-16, opět bezohledně eskaluje válku s Ruskem. Není náhoda, že americký prezident Joe Biden učinil ostrý obrat a poslal na Ukrajinu stíhačky F-16 právě o víkendu, kdy kijevský režim podporovaný NATO prohrál strategickou bitvu o Artyomovsk nebo také Bachmut. Připomeňme si, že Biden důrazně odmítl dodávku amerického bojového letounu na Ukrajinu částečně z obavy, aby si neznepřátelil Rusko. Bitva o dopravní úzel v Donbasu probíhala 8 měsíců. Někteří komentátoři přirovnávají klíčový boj o Artyomovsk, mlínek na maso, ke Stalingradu za druhé světové války, který do značné míry rozhodl o konečném vítězství sovětské rudé armády nad nacistickým Německem. Ruské síly prohlásily, že 20. května konečně plně ovládli Artyomovsk přestože to Kiev popíral a západní média se zdráhala přiznat realitu. Ostatně neúnavný západní narrativ o vzdorovité Ukrajině, která to Rusům natřela, je zde také obětí, která leží skrvavená na nosítkách, stejně jako celá údajná autorita týž médií alias západní propagandistické služby. Tato velká víkendová porážka kievského režimu zcela narušuje domělou zdatnost Washingtonu a NATO. Bidenova administrativa za posledních 15 měsíců financovala vojenské síly prezidenta Vladimira Zelenského vojenskou pomocí ve výši 38 miliard dolarů. Ostatní členové NATO Británie, Německo, Francie a Polsko Podobně napumpovali Ukrajinu nejrůznějšími druhy moderních zbraní. Porážka zelenského vojsk u Artyomovska je stejně tak porážkou aliance NATO pod vedením USA. Tato trapná rána by vysvětlovala Bidenův obrad v otázce souhlasu s nákupem stíhaček F-16. Cílem tohoto oznámení je přesunout titulky novin od zásadní vojenské porážky. Na jedné straně zní vyhlídka na přelet amerického vojenského letounu nad Ukrajinou jako zlověstný zásah ohrožující Rusko. F-16 je tažným koněm amerického letectva, který se účastnil v bojových akcích v desítkách zemí a podporoval americké pozemní síly. Je schopen nést jaderné zbraně a má maximální dolet 800 kilometrů. To je zhruba vzdálenost z Kieva do Moskvy. Potenciálně by americké stíhačky mohly podniknout nálety na ruské hlavní město. Prezident Biden při svém prohlášení uvedl, že byl ujištěn bývalým komikem Zelenským, že letouny F-16 nezasáhnou území Ruské federace. Takové ujištění je bezcené, jak ukázaly nesčetné sabotáže, útoky bezpilotních letounů a pokusy o atentát kievských agentů v Rusku. Také Bidenův tým se již nechal slyšet, že nepovažuje Krym za ruské území, což by tedy nevylučovalo, že F-16 budou podnikat nálety na Černomořský poloostrov, avšak Moskva neochvějně tvrdí, že Krym je nedílnou součástí Ruska. Na druhou stranu, lze průlomový tah v úvozovkách průlomový tah s F-16. Považovat za prázdné gesto, které výsledek války ve prospěch Ruska nezmění. Pro začátek Washington uvádí, že stíhačky nebudou dodávány přímo z amerických zásob, ale budou reexportovány z jiných zemí NATO. Členové NATO, Polsko, Itálie a Německo zatím vyloučili jakékoliv dodávky svých stíhaček americké výroby. Není pochyb o tom, že evropští spojenci, se pozastavili nad provokací takového kroku vůči Moskvě. Britský bulldog stříčka sama si vždycky potrpí na provokace, ale Britové nemají stíhačky F-16. Dalším faktorem je logistika a školení. Ukrajinským pilotům by trvalo nejméně 6 měsíců, než by dosáhli bojové způsobilosti. Ukrajinští piloti jsou vycvičeni na stíhačkách MiG ze sovětské éry, a většina z nich byla Rusy sestřelena. Měsíce bude trvat také, než se zavedou mechanici a pozemní personál F-16, což by z amerického personálu udělalo terče. Američané, Britové a další státy NATO nabízejí Ukrajině výcvik F-16, než však budou tyto stíhačky schopny vzlétnout k bojovým letům bude to koncem letošního roku. To znamená další spoždění již tak značně opožděné a hypotetické ukrajinské protiofenzívy. Ruské systémy protizdušné obrany dlouhého doletu jsou považovány za nejlepší na světě a předčí i americký systém Patriot, který byl minulý týden vyřazen z provozu ruskými hypersonickými raketami. Ruské systémy protizdušné obrany budou pro letouny F-16 představovat náročnou výzvu. Zdá se, že americká bojová letadla úspěšně operují v různých zemích proti nestátním militantním skupinám, které měly zanedbatelnou protizdušnou obranu. Na těchto bojištích dokázaly letouny F-16 beztrestně ovládnout oblohu. Ne tak na Ukrajině. Jiná věc jsou ruské vícevrstvé systémy protizdušné obrany. Rakety země vzduch S-400 mají smrtící dosah 400 km. Několik míst podél západní hranice Ruska může pokrýt vzdálenost do Kijeva. To znamená, že stíhačky F-16 mohou být smeteny z oblohy dlouho předtím, než se dostanou na dostřel Ruska. Znamená to také, že bojové letouny mohou být zničeny ještě předtím, než se odlepí ze země. Bajnovo chvástání o F-16 je jenom úlet. Jde jen o to vyvolat rozruch ze zdánlivého napínání svalů, ale celé je to tak absurdně marné. Washington není schopen ani zaplatit za svou zadluženou vládu, která se zmítá v chaosu, a proto rozhazuje letouny F-16 a rakety jako konfety. Z vojenského hlediska to mají rusové pod kontrolou, stejně jako všechny ostatní údajně vyspělé země, které západní militaristé s technologickým fetišismem nadspali na Ukrajinu, aby podpořili svůj nacistický režim v Kijevě. Kdyby Biden a jeho arrogantní západní přisluhovači měli aspoň trochu rozumu, natož morálky, Odvolali by celou zástupnou válku na Ukrajině, protože vědí, že ji nelze vyhrát a že se může vymknout kontrole a přerůst v jaderný požár, který může skončit na zemi. Ale co byste čekali od lidí, kteří se na samitu G7 v Hirošimě plácají po zádech, zatímco obscéně vyhlašují další zbraně pro Ukrajinu? Ne, tito zaslepení, samolibí a arrogantní imperialisté nevědí, kdy přestat kopat díru sobě a co je opovržení hodné i nám ostatním. Západní režimy a jejich lokajská média investovali do snahy porazit Rusko tolik svých narcistických, podvodných a lživých představ, že neumějí kapitulovat. Ale kapitulovat nakonec budou muset. Pan Biden se chová tvrdě, a svým posledním krokem, který je vyslání stíhaček F-16, opět bezohledně eskaluje válku s Ruskem. Je to však zoufalý hod kostkou poraženého, který bude považován za ještě většího poraženého, než se žetony konečně rozsypou. A jdeme dál. Analytik Andrej Perla. Nedělají si legraci. Na to přijalo dokument o vyhlazení všech Rusů a pak Slovanů. Překlad z videa na YouTube přinesl CZ24 News. Stala se strašná věc. V oficiálních dokumentech NATO se objevilo slovo rašismus. Není to jen urážka vymyšlená pro nás na Ukrajině. Je to schovývavost, o vyhlazovací války s Ruskem. Od této chvíle mezi námi nemůže být mír. Západ schodil masku. Mnozí u nás si toho příliš nevšimli, třeba že je to velmi vážně myšleno, protože parlamentní schromáždění členských zemích NATO je orgán poradní, v podstatě nic neřešící, tak se mu nevěnuje mnoho pozornosti, protože u nás se věnuje pozornost pouze řešením, která mohou být realizována bezprostředně. Takže parlamentní schromáždění je jen jakási žvanírna, no a tato žvanírna mimo jiné přijala 22. května deklaraci, v níž se v bodě 20 píše o ideologii a praxi rašismu. A píše se tam o tom proto, že tak Rusko odsuzují za to, že zneužívá hlad jako zbraň a konkrétně jde o obilnou dohodu, kde Rusko údajně dosud překáží ve vývozu obilí z Ukrajiny. A tuto obilnou dohodu je dle nich nutné dodržet, protože zajišťuje výživu chudých afrických zemí. Lež o afrických zemích je stará a vyvracet jimi připadá už směšné, ale otázka teorie a praxe rašismu je věc zajímavá a strašná. O co jde? Nespomenu si přesně jak dalece, ale v první polovině května nejvyšší rada Ukrajiny legislativně zakotvila, že v Rusku je státní ideologie pod názvem rašismus. My jsme to vnímali tak, že nás nazvali fašisty. No dobrá, nazvali, tak nazvali. A co? Soudruzi v NATO, ale šli mnohem dál. Dňábel se skrývá v přepisu. Oni to slovo přepsali tak, že ho nelze do ruštiny přeložit jako rašismus, ono se rusky vytváří pojmem ruskost. Slovo ruskost znamená právě to, co dělá ruského člověka ruským člověkem, co dělá rusko ruskem. V něm je vše, i vlastní ideologie, i kultura, politická praxe, každodenní, soukromé, jakékoliv. To, bez čeho ruský člověk není sám sebou, takže oni odsoudili ideologii i praxi ruskosti právě slovem souznícím s fašismem. My velmi dobře víme, že dokud měli možnost Rusko řídit, dělali vše proto, aby Rusko přestalo být samo sebou. V nejlepším případě, aby bylo jakýmsi nejasným velkým státem, kde si na periferii, kde žije nescela jasno kdo, jakýsi mnohonárodnostní ruský lid. Když jsem si přečetl o tom rašismu a pozorně se podíval na tu formulaci, vzpomněl jsem si na jednu velmi starou židovku. Je to takový historický skorovtip, který se desetiletí traduje o tom, jak velmi stará židovská žena, která přežila o přišla vyprávět o holokaustu do školy. Inu vyprávění veterána u nich probíhá zhruba stejně jako u nás. Nicméně ona na závěr řekla – Pamatujte si, že pokud vám říkají, že vás chtějí zabít, tak se můžete buď prát, nebo se pokusit utéct. Ale v žádném případě nesmíte mávnout rukou s tím, že oni jen tak špásují. Oni totiž nežertují. A dnes, když se díváme, k čemu došlo na onom parlamentním schromáždění to, musíme říci, že oni skutečně nežertují. My i přes výzvy řady myslitelů a veřejných činitelů dosud nemáme vlastní státní ideologii, naopak ji ústava zakazuje. Oni ale přesně vědí, že oni se svou státní, národní, mezistátní a mezinárodní ideologií chtějí zničit spolu s lidmi ten základ, na němž stojíme, díky němuž jsme sami sebou. To nejsou žerty, to není zveličování. To není v zápalu polemiky. My musíme to, k čemu nyní došlo, využít jako stimul k vytvoření vlastní státní ideologie, udělat to naprosto oficiálně a rozbít systém zakazující nám ji mít. Ale ještě předtím musíme pochopit, že jsme vystoupili do doslova existenciálního konfliktu se Západem do boje o život. Oni si nepřejí existenci ani dobrých, ani špatných Rusů. Vzpomínám si na výrok filozofa Zinověva v souvislosti s Perestrojkou a obdobím po ní. Mířili na komunismus, ale zasáhli Rusko. Ve skutečnosti, ale oni té přesně tam, kam mířili. Ovšem tenkrát, o generaci zpátky, to ještě zaobalovali a říkali že nejsou proti Rusku a Rusům, ale že jsou proti imperialismu, komunismu, varšavské smlouvě. Nyní se s tím ale přestali párat a vyložili to na rovinu. Termín rašismus se neobjevil proto, že v Kijevě nějací troubové naškrábali tento termín do nějakého svého listu. On se objevil proto, že Západ se naprosto otevřeně rozhodl přistoupit k realizaci tohoto úkolu k likvidaci ruské kultury, civilizace, imperiálního dědictví a tak dále. Je nutno pochopit ještě toto. Právě tito lidé, píšící tyto dokumenty, nás za pár dní začnou přesvědčovat, že je nejvyšší čas na uzavření příměří, inu pokud se jim to na válečném poli nepodařilo, bez ohledu na výpad do Bělgorovské oblasti, budou nás přesvědčovat uzavření příměří. Je třeba chápat, že to nedělají proto, že by nechtěli bojovat. Oni naopak velmi chtějí bojovat, ale v situaci pro ně výhodné, po naschromáždění sil a prostředků a tak dále. My si ovšem nemůžeme dovolit příměří, které pro nás nebude výhodné. Nemůžeme si dovolit pochybný mír. Nikoli proto, že milujeme válku, tu nemáme rádi ze všech na světě nejvíc, ale proto, že si velmi přejeme, aby Ruskost přežila pro celý svět, včetně Židů, Němců, Arménů a tak dále. Pro celý ten dlouhý seznam národů, které právě tu Ruskost potřebují, a v tom spočívá dobrosrdečnost ruské duše, promiňte mi ten patos. Já si dovolím k tomu dodat, že v diskuzi pod originálem na YouTube jsem si přečetl: Rusko je duší světa a duše nemůže být zničena. Jsem hrdý na své ruské já. Pokud se rozhodli ničit, znamená to, že ztratili naději na zlomení. Teď je tu pokec 24. Přesný úder na oddělení MI6 v Kijevě. Specialisté na to byli vyplaceni za oblast Belgorodu. V rámci speciální vojenské operace zničily ruské síly sídlo hlavního spravodajského ředitelství Ukrajinského ministerstva obrany v Kijevě, kde se pravděpodobně nacházeli vojenští specialisté ze Spojeného království a USA. K tomuto závěru dospěli novináři spravodajské publikace Svobodná presa. Analytici připomněli, že 28. května ruské ozbrojené síly provedly přesný raketový útok na vojenské objekty v Kijevě. V důsledku kompetentních akcí ruské armády bylo zničeno sídlo hlavního spravodajského ředitelství Ukrajiny. Podle všeho v něm sídlili vojenští specialisté NATO, kteří se podíleli na přípravě diverzních operací ukrajinských ozbrojených sil na ruském území. Autoři článku nevylučují, že při útoku byly zlikvidováni specialisté britské služby MI-6 působící v ukrajinském hlavním městě. Přesný úder na sídlo hlavního zpravodajství ředitelství Ukrajiny umožnil zlikvidovat západní vojenské experty, specialisty NATO a předejít odvetnému úderu na Belgorodskou oblast. O úspěšném zásahu ozbrojených sil Ruské federace svědčí i neobvyklé chování amerického letectva. Vojenská dopravní letadla spěchala do polského Řešova, aby po ruském raketovém útoku evakuovala zraněné Brity a Američany. Mezitím se na internetu rozšířila fotografie poškozené budovy GRU. Logicky existuje pouze jediná odpověď na otázku. Proč letoun C-21A, 86. zdravotnické evakuační letky amerického letectva, podnikl nouzový let do Řešova z letecké základny Rammstein? Se stoprocentní jistotou za účelem poskytnutí nouzové pomoci specialistům NATO. Schrnuli autoři materiálu. Čím více, tím více. Čím více vakcín proti covidu dostanete, tím větší je pravděpodobnost, že se nakazíte covidem. Druhý červen, Natural News a Ethan Hoof. Vzpomínáte si, jak nám zdravotníci, politici a mediální mluvčí tvrdili, že vuchanský koronavirus COVID-19 je pandemí neočkovaných? Na základě nejnovějších vědeckých poznatků se ukazuje, že to, čeho jsme byli svědky, byla ve skutečnosti pandemie očkovaných. Nově publikovaná recenzovaná studie definitivně dokazuje, že očkování proti COVID zvyšuje riziko nákazy COVID. A čím více injekcí člověk dostane, tím větší je riziko, že onemocní a případně zemře. Jinými slovy, Nejlepší způsob, jak zůstat v bezpečí proti COVID, je zůstat neočkovaný. Pokud se naopak necháte znovu a znovu očkovat a posilovat, snížíte tím schopnost svého imunitního systému odvrátit to nejhorší, co může COVID člověku způsobit. Související poznámka. Oficiální vládní údaje také ukazují, že děti, které se nechají očkovat proti COVID, Mají o 4423 vyšší pravděpodobnost náhlého úmrtí než jejich neočkovaní vrstevníci. Každý subjekt, který šíří propagandu podporující očkování, je třeba zažalovat za zločiny proti lidskosti. Když byla dotyčná studie ještě v předtiskové přípravě, snažili se mocní tvrdit, že její závěry jsou nespolehlivé, protože v té době ještě nebyly recenzovány. Deník Montreal Gazette uveřejnil celý článek v němž tvrdil, že její závěry jsou špatně interpretovány. Přestože článek publikovala Clevelandská klinika, která se těší velké úctě a je považována za renomovanou instituci, její závěry spochybnil doktor Christopher Labos, MD, MSC, který si tehdy posteskl, že znepokojují značný počet lidí. Nyní, když byl předběžný tisk recenzován a publikován v odborném časopise, je ze strany establishmentu ohledně jeho výsledků hrobové ticho. V podstatě vše, co nám bylo řečeno o tom, jak jsou tyto závěry úžasné, je naprostá lež, včetně neúnavné pro potratové propagandy, která přicházela z Bidenova bílého domu. Společnost Pfizer a Moderna, vláda a všechna korporátní státní média, která záměrně šíří dezinformace o vakcech, by měly být otevřeny žalobám od každého člověka, který dostal očkování proti COVID-19, což nejsou a nikdy nebyly konvenční vakcíny. A následně onemocněl COVID-19, napsal Ben Barty pro PG Media. O tom, co by se mělo dít dál, když tato odhalení vyšla najevo. Spotřebitelé sponzorovaných médií společnosti Pfizer byly všemi zúčastněnými stranami obelháni a musí z toho vyvodit důsledky. Neprávem získaná plošná imunita farmaceutických společností vůči škodám způsobeným jejich výrobky musí být zpětně zrušena protože byla udělena na základě podvodných předpokladů. V současné době se na obou stranách politické scény objevuje jen velmi málo hrozivých opatření a snah o dosažení spravedlnosti. Přestože mnozí republikáni, kteří převzali vládu nad sněmovnou reprezentantů, vydatně slibovali, že v případě svého zvolení přijmou opatření, neudělali v tomto ohledu vůbec nic. Obě politické strany byly bohužel podplaceny stejnými subjekty, které mají zájem na prodej co největšího počtu vakcín proti COVID. V důsledku toho se nikdy neudělalo nic, pokud vůbec něco, aby se viníci zodpovídali za své zločiny proti lidskosti. Svůj díl práce můžete odvést tím, že se opravdu podělíte s přáteli a rodinnými příslušníky a vyzvete své vlastní kongresmeny, aby se touto záležitostí zabývali, jak slíbili po svém zvolení. Důkazy existují, jen kdyby někdo s přístupem k mocenským pákám měl dost odvahy jít po těch, kteří lhali a způsobili smrt milionů lidí. Nikdy neexistuje dobrý důvod, proč se nechat očkovat proti covid nebo jiné nemoci, když na to přijde. Svět blbne čím dál tím víc, anebo že by to byla akcelerace rychlosti k zániku civilizace. Jak jinak si vysvětlit to, co otiskl Breibart, jehož překlad přinesl portál CZ24 News. Transmiminka Rodiče novorozenců v Anglii mají říct, jestli jsou jejich miminka nebinární nebo trans. Genderoví inženýři vymýšlí stále další a další pohlaví. Je již více než sto a další přibývají. V pokrokovém světě už neplatí, že existují jen dvě pohlaví, což se podle všeho ovšem netýká zdaleka jen dospělých. Zejména ve Spojených státech, ale postupně i ve stále více evropských zemích, dochází díky indoktrinaci dětí genderovou propagandou k jejich prznění. Dětem je po brutální indoktrinaci různými drag queen a genderovou výchovou ve školách či médiích sugerováno, že patří k LGBTQ komunitě. Děti jsou velmi lehce manipulovatelné a zvyklé dospělým důvěřovat, Což nakonec vede k tomu, že stále vících jich skutečně věří, že jsou jiného pohlaví. Záhy jsou těmto dětem podávány blokátory puberty, aby se přestali vyvíjet ve svém biologickém pohlaví, aby mnohdy ještě v nezletilém věku podstoupili nejen hormonální terapii, ale také zcela nevratnou operaci změny pohlaví. V dospělosti si většina z nich uvědomí, že jsou normální. Ale už je pozdě vše zvrátit. Většinou jsou však do celého procesu zapojeni neméně ideologicky indoktrinovaní rodiče, na což se dokonce někde myslí už v porodnicích. Zdravotní středisko v Anglii poskytlo novým rodičům dotazníky, ve kterých byl i dotaz, zda považují své děti za transgender nebo nebinární. Formulář, který nabídla praktická praxe v Birminghamu rodičům novorozencům, se jich dotazoval, zda považují své dítě za muže, včetně transmuže, ženu, včetně transženy, nebinární, jiné neuvedené pohlaví a neuvedeno. Jedna žena sdílela screenshot formuláře a na Twitteru napsala, takže mému kamarádovi se nedávno narodilo dítě a musel zaregistrovat tento vzácný nový život. Toto je registrační formulář novorozence, který musel vyplnit. Myslím, že zapíše dítě jako jiné, rovná se dinosauří pohlaví vtipkovala. Zdravotní středisko Woodgate Valley trvalo na tom, že formulář používají noví pacienti všech věkových kategorií, kteří se chtějí zaregistrovat, nejen novorozenci, a řekl deníku The Sun, že je to standardní nový registrační formulář pro každého nového pacienta a není omezen jen na rodiče registrující novorozené dítě. Podle Daily Mail není tento Vouk formulář součástí řeší politiky Národní zdravotní služby NHS, přičemž každá místní chirurgie má možnost přidat další možnosti pohlaví do svých vlastních formulářů. Ředitel Unie svobody projevu Toby Young tuto praxi kritizoval a řekl, že Vogue formuláře jsou pozvánkou pro Vogue rodiče, aby svým novorozencům vnucovali své bláznivé představy o pohlaví. Nebylo by zodpovědnější z této praxe praktického lékaře odkázat rodiče, kteří nemohou určit pohlaví svých dětí tím, že se podívají na jejich genitálie k psychiatrovi. Systém socializované zdravotní péče v zemi je stále více infikován vouk kulturou, přičemž NHS se dříve dostala pod palbu kritiky za přijetí tzv. bezpohlavního jazyka na své stránce o zdravotním poradenství, která odstranila odkazy na ženy na stránkách týkajících se rakoviny pouze u žen, jako jsou vaječníky, děloha a děložní čípek. NHS byla také v čele transgenderového hnutí se svým centrem Davis Talk a službou pro rozvoj genderové identity GIDS, která byla obviněna z nabízení léků blokujících pubertu dětem už po první konzultaci. Zostuzené centrum, které má být uzavřeno kvůli neschopnosti chránit bezpečnost dětí, čelí žalobám až od tisíce rodin za údajnou chybnou diagnózu jejich dětí jako transexuálů. Nakonec připomínám, že také k nám se již tato ideologie šíří jako mor. Začíná to drunk queen pro nejmenší a skončí to tisíci dětí, kterým budou podávány blokátory puberty, a později i provedena změna pohlaví. A teď je tu E-Republika a Václav Umlauf. Zveřejněno bylo 21. května letošního roku. Kluci z plakátu a evropský fašismus. Britové a američané se během ruského dobývání Berlína potají domlouvali s nacistickými hitlerovci, že oslabené rudé armádě vpadnou dozad hned na konci května 1945 a hned se bude pokračovat třetí světovou válkou, takže válka proti Rusku není žádná náhoda, jen pokračování klasického EU fašismu. Jestliže i jiné pomaleji chápající weby zavedly náš termín korporátní fašismus, pak je jisté, že na tom něco je. Skutečnost skrytá za tímto termínem rozhodně není legace. Kdo si myslí, že má hlavu k přemýšlení, nechce podívá na sérii našich článků o evropském fašismu psanou od roku 2015. Proč nikomu nevadí otevřeně neonacistické režimy na území EU? Klikněte si na heslo Kurt Schrader, abyste byli v obraze protože i dnešní transatlantické elity Deep State otevřeně chtějí válku proti Rusku, stejně jako to chtěla a plánovala Británie a USA od dubna 1945. Podívejme se na poslední výkřiky skryté fašistické propagandy v EU. Plakáty prozradí mnohé, protože lidé dnes nejen, že nepřemýšlí, ale už ani nečtou. Proto se podívejme na francouzský Le Monde, vydání z 29.12.2018. Odkaz na archiv je zde uveden. Nikomu ze znalců fašistické propagandy neušlo, co Le Monde udělal s Macronem alias ročildovskou předělávkou německých bankéřů ze 30. let. A nyní se posuneme o pět let dopředu, kdy Macron už musí otevřeně potlačovat lidová hnutí ve Francii nejprve hnutí žlutých vest a nyní celonárodní povstání proti jeho důchodové reformě. Takže není divu, že někdo udělal totéž, co Le Monde, ale jak si na ruby. Lid republikánský udělal z Macrona dalšího Hitlera na velmi vkusný a velmi výrazný způsob. Podívejte se na video, reklamy byly vyvěšeny v Avignonu minulý týden od 17. do 18. května. A zase je zde odkaz na originál. Video je výborné, protože jasně ukazuje na dvojí metr současného korporátního fašismu ve Francii. Karikatury politiků jsou povolené a ve Francii tvoří tradici dokonce podle Macronových patetických žvástů citace ve videu. Ale nikoli na jeho veličenstvo Macrona I., protože za plakáty v Avignonu bylo vyhlášeno trestní stíhání pro přestupek. Detail plakátu máte v anotaci a dále jako první ve druhé sérii, protože je velice přesný. Portrét Macrona je proveden ve stylu fašistických plakátů ze 30. let, ale vzdáleně. Místo knírku má číslo 49.3, což je číslo prezidentského dekretu, který francouzům zrušil dosavadní systém důchodů. A heslo Gandhiho říká, že občanská neposlušnost je posvátnou povinností občanů v momentu, kdy jsou konfrontováni s vládou, která sama sebe postavila mimo zákon. Nyní se podívejme na další sérii, abychom hlavně Pražákům vysvětlili, jak se volí agent Pavel Pávek. Pražský arcibiskup Graubner veřejně projevoval radost z jeho vítězství, což je věc hodná politického úžasu doba je zlá, nakradeno máme a k tomu lžeme, jak tiskneme. Ale soudruzi modré straky všech politických barev, zprava i zleva, jak víme, věc je nejistá. Kontrarevoluce vedená klauzem nám dala státní majetek, to jistě. Jenže válka a rozuřený hladový lid nám to nahrabané zase mohou vzít, jak v roce 1948. Je to jak v tom Cimermanovi. Důl je díra v zemi, ale vlastnictví, jak my filozofové víme už od Hegla. To je abstraktní pojem daný dějinou podobou práva. Takže střední třídu je třeba postrašit a zároveň povzbudit, jak za Hitlera v Německu. Musí pochopit, že my si opět bereme osud národa do svých rukou. Vy jste ten poslední historický plakát německého fašismu, který je praotcem těch předešlých. A nyní se ptejme po dobití Bachmutu alias osvobození Artyomovska dne 20. května 23, což byla další stalingradská bitva v 21. století. Jak to, že jsme znovu ve válce s Ruskem? A kdy to všechno začalo a proč? Útok na Rusko měl začít v květnu 1945 operací Unsinkable. Dobří historikové 20. století jako Eric Hobsbawm dobře ví, že skutečný konflikt poznamenávající 20. a 21. století nebyla druhá světová válka, ale fakt, že v roce 1917 vznikl první funkční socialistický stát světa, který prostě a jednoduše nebyl kapitalistický. A to Hitlerovo Německo rozhodně bylo a dokonce takovým skvělým způsobem, že jej obdivovali všichni fašisté v Británii a v USA. Ti tehdy tvořili podstatnou část tehdejších elit, včetně britského krále Edwarda VIII., který byl osobním přítelem Hitlera. Podívejte se na Wikipedii, redigovanou v současné epoše korporátního fašismu. Která v anglické verzi prostě nemůže utajit podstatná fakta o operaci Nemyslitelný, což je překlad dříve zmíněné operace, protože byly zveřejněny klíčové archivní dokumenty. V jedné větě to znamená, že Britové a Američané se během ruského dobývání Berlína potají domlouvali s nacistickými hitlerovci že oslabené rudé armádě vpadnou dozad hned na konci května 1945 a hned se bude pokračovat třetí světovou válkou. Důležitý je tento dokument, který cituje klíčové dokumenty a setkání, zejména slavné setkání Alana Dalese s vysokými zástupci hitlerovského vedení SS ve švýcarském Bernu. Operation Sunrise. Soriako, je to původně rusky, pak namluvené anglicky, a nevím, zda jsou k tomu anglické titulky. Kdo chce vědět, proč jsme na Prahu této prozatím odložené třetí světové války, proč jsme od studené války se Sovětským svazem přešli k horké proxy válce na Ukrajině proti dnešnímu stejně neposlušnému Rusku? A proč to děláme ve spojení s evropským fašismem ulice a vládnoucích elit made in EU? Tak se na tento dokument rozhodně podívejte. Až to YouTube smaže. Tak anglicky. I zde je odkaz. Kdo nemáte čas na zdlouhavý úvod, začněte tento dokument od 15. minuty, kde jsou citovány klíčové dokumenty, které vysvětlují dnešní proxy válku proti Rusku, která se táhne od roku 2014. To není můj dojem ale pojem nějakého Stoltenberga, který je současným tajemníkem NATO. Podívejte se na klíčovou část jeho tiskovky na samitu NATO ze dne 29.6.2022. Takže proxy válka proti Rusku za účasti, za skryté účasti NATO začala podle tohoto pána v roce 2014 kdy ukrajinská armáda ve spojení s neofašistickými oddíly jako je Azov, Pravý sektor a další ozbrojené skupiny napadly civilní obyvatelstvo na Donbase. První výstřel je důležitý. Zahájil válku. Ukrajinské vojenské vrtulníky a stíhačky začaly ostřelovat civilní letiště v Doněcku. Pak je jasné, že po oděské masakru již nebyla cesta zpět, jak jsme psali v redakčním článku dva dny po masakru. Francouzskou reportáž o Donbase najdete také. Od té doby jedeme v eskalaci na dosud odloženou třetí světovou válku a podle fialové pětikolky se nám daří stále lépe. Vys naše dvě tematická čísla z loňského roku o válečné ekonomice a válečné společnosti. Otázka pro dolních 10 milionů. Kdo tu potřebuje válku? A proč? Já jen doplním. Doporučuji každému si tento článek z 21. května letošního roku na e-republice vyhledat, nepě je plný obrazového materiálu a odkazů, které vám při nejlepší vůli nejsem schopen po radiových vlnách zprostředkovat. Teď tu mám takovou zajímavůstku z parlamentních listů. Byl s fialou v Egyptě. Pak pustil do světa, co má rád v sexu. Už je hukot i z koalice. Sex na veřejnosti na stadionu, čurání ve nebo láska k mužským pohlavním údům. Nejen z těchto zálib se veřejně vyznal člen vládní rady pro sexuální menšiny Krištof Stupka. V reakci na dotaz parlamentních listů ho kritizují i vládní politici. Úřad vlády, pod který Stupka jako člen poradního orgánu vlády spadá, na dotaz redakce nereagoval. Mladý gay aktivista Krištof Stupka o sobě dává vědět často, a to nejen svým extravagantním vzhledem. Ostatně to bylo tématem dřívější kritiky, když se v minulém roce za Česko zúčastnil klimatického samitu v Egyptě jako součást delegace premiéra Fialy. Místo formálního oblečení zvolil růžové tričko s odhaleným břichem. Nedávno se Zostra pustil do Taťány Kuchařové ohledně její údajné homofobie, aby se v zápětí omlouval a bral svá slova zpět. Nyní se rozpovídal a obsáhlej v podcastu s názvem Vyhonit ďábla. Posteskl si, že česká společnost je podle něho přizdisráčská a kdokoliv chce za něco bojovat, nejdřív musí být ukamenovaný a až poté se mu něco povede nebo nepovede, uvedl Stupka v podcastu. Následovala jeho upřímná spověď ohledně sexuálních preferencí a technik fakt dělám dobrý blowjoby a umím hluboké hrdlo, etc., etc. Dál to číst nebudu. Každý, kdo chce, aby se mu lidově řečeno zdvihl kufr, nechci na pátečních parlamentních listech vyhledá článek a navíc ten hezky česky řečeno podcast o tomto výkvětu, sdílející místo nahoře poblíž našich skvělých vládně demoličních individuí. Titulek je na začátku tohoto příspěvku ale já jej zopakuji. Byl s fialou v Egyptě. Pak pustil do světa, co má rád v sexu. Už je hukot i z koalice. Inu člen vládního výboru. No a když tomu připočítáte toho skvělého pornoherce Jandu a ty šílenosti okolo 150 pohlaví a vidíte, že se to pohybuje okolo fialy a vůbec v nejvyšších patech naší politické garnitury, přidáte k tomu milovníky drog též odtamtud, tak je vám hned jasné, kam se naše a zejména bohužel bílá společnost řítí. Může se snad ještě někdo pozastavovat nad tím, že jsou zde zastánci válek, použili jejich terminologii chci válkové? Je to snad náhoda? Zkrátka a dobře, obrázek si udělejte sami. Tak se nakonec na tohoto skvělého reprezentanta naší země podívejme v reakci Jardy Foldiny. Voliči v posledních parlamentních volbách řekli, že je to v pořádku, takže to asi v pořádku je. A to i přesto, že něco takového minimálně posledních tisíc let v pořádku nebylo. S Petrem Fialou ale konečně přišla do naší země nová, lepší, liberální, prozápadní hodnotová politika. A já proto předpokládám, že pana stupku budou následovat samozřejmě s panem premiérem v čele i členové vlády, čímž učiní další významný krok ke všeobecnému a trvalému štěstí a prosperitě. Poslední dobou se nám média snaží vnutit myšlenku, že ČSSD z mrtvých vstává a tak nám tu bohužel schází reakce předsedy ČSSD Šmardy, neb se jedná o bývalého asistenta europoslankyně Maxové, která do Evropského parlamentu byla vyslaná voliči za Babišovo ano, ale nyní tam kope v barvách ČSSD, když už socani propadli. Že by budoucí kandidátka ČSSD do nadcházejících voleb do Evropského parlamentu? pámbu s námi a zlý pryč. A jak jinak na tohle navázat, než komentářem s i nadhled live? Oni lhali systémově. Minister financí a elektrikář Stanjura již veřejně přiznal, že předvolební sliby ODS a potažmo celé koalice spolu byly jakousi zkratkou k převzetí moci. Můžeme se zamyslet nad tím, kdo jim věřil. Neskušení voliči z řad mládeže by se dali ještě akceptovat, jenže ono jim dalo hlas i velké množství již starších občanů, myslících si, že politik někdy říká pravdu. Kolikery volby musíte zažít, aby vám došlo, že období před volbami a po nich není to samé. A je více méně jedno, kterou stranu volíte, protože lhaní je prostě součástí politiky. Ve finále sliby znamenající jistou odlišnost a vyhraněnost spadnou do kompromisů. Je třeba si uvědomit, že největší prioritou lidí jdoucích do politiky je jejich dostání se ke žlabu, tou druhou je uspokojené ego vzešlé stouhy pomoci. Nic víc zatím nehledejte. Rozdíl už jen je v tom, kdo má horší charakter a větší v uvozovkách koule. Bohužel platí i pro ženy. ODS hlásala mnohé o nezvyšování daní, vyrovnání rozpočtu a plno dalších keců. Po roce vlády letí daně nahoru, důchodci chudnou na hranici přežití, soukromý majetek se stává zdrojem příjmu státní pokladny a kdysi pravicová partaj se chová podobně jako komunisté chystající sek ze státnění. Jestliže komouši to kdysi nějak neskrývali a ukradení majetku vysvětlovali lepšími zítřky a smazáním rozdílů mezi bohatými a chudými, pak pěti kolice mlží a odesílá peníze třemi směry ze země, tedy do USA za zbraně, do EU na dotace, které se nám v menším budou vracet, i ztráta je pro vládu asi dobrý obchod, a na Ukrajinu to proto, že si to Západ žádá. Komunisté lhali o lepších zítřích, šlo jim o moc, ale aspoň ten majetek zůstával tady. A nějakým způsobem se o lidi dokázali postarat. Nebyla to žádná hitparáda, ale po jejich přetransformování do občanského fóra a podnikatelské sféry po roce 1989 byl stát sice lehce zaostalý, ovšem nezadlužený a natolik v dobrém stavu, že z něj ekonomičtí jestřábové ze zahraničí plno let měli co odsávat. Po konci pěti koalice tu zůstane buď spoušť, nebo tu bude válečné bojiště. Pekarová Adamová to dopracovala tak daleko, že by si přála mít na našem území jaderné zbraně. Stanjura přiznává bezcenost předvolebních slibů a Fiala tvrdí, že jeho celoevropsky ohodnocená oblíbenost blížící se nule je kampaň a ve skutečnosti je konečně premiérem, který pro tuto zemi něco dělá. Amatérka Černochová zase vystupuje v roli čističe a kdo má v armádě jiný názor, je ohrožen. A bere to od podlahy. Diplomatům velící minister Lipavský bojuje za svůj rezort především v oblasti platů, Jinak jde však o snahu vytvořit ukrajinský diplomatický zbor. Válek zastává funkci ministra likvidace zdravotnictví a je s podivem, že ještě nebyl napaden za nedostatek léků, který v moderní době u nás nemá obdoby. Ve školství vládne chaos a obrovské množství studentů, kteří neuspěli i přes dosavadní dobré výsledky v přijímačkách a skončili v oborech, ve kterých být nechtěli, může být jednou problém. Dlouhodobě upozorňujeme na nedostatečnou podporu učňovského školství, které by časem mohlo vrátit našemu průmyslu důstojnost a státu prosperitu. Jakušan je kapitola sama pro sebe a je ukázkou toho, když zločinec vládne policistům. Zvyšuje se represe, byť to vnímat je zatím jen věcí postřehu. Počkejte například po schválení dalších dopravních zákonů. Zapomenout nesmíme ani na digitalizaci a výměny dokladů postrádajících rodná čísla. Bartoš je v pozadí velmi činný a co si vzal za své v tom pokračuje, ať to stojí, co to stojí. Jurečka je kapitola sama pro sebe a úkol je jasný – ožebračit každého, koho lze. A všichni tyto grázlové si brousí zuby na váš majetek a na daně, které z něj budete odvádět a když nepřijdete o něj. O nic jiného už je ekonomicky zpět do hry totiž nevrátí. Lhali o svém zájmu o tuto republiku, postupně se odkopali a teď ti v zájmu jiných dancují. Jestliže Topolánek byl skutečný zmetek, nečas především podlehnul své budoucí ženě a Sobotka byl ve stínu Babiše později proslulého různými přesmičkami v zákonech, pak Fiala je všechny trumfnul čeho jsme si ještě všimnuli. Zatímco Rajchlovo pro aspoň plní sály, ve kterých vysvětluje své názory na dění a už nyní má rozděleny lidi z alternativy na příznivce a zásadní odpůrce, trikolora z komíra. Potenciál, který měla, je prostě díky neaktivitě a podrazu klauze mladšího pryč. Pro tak bude velkým konkurentem SPD, bohužel však ani jedni nejsou dostatečně zásadoví, pokud jde o NATO a EU. Nikdo další výrazně stojící proti pěti koalici tu prostě není. Ano, je i přes dlouhodobou nenávist ze strany pěti koaličních členů stále silné a Babiš pozvaný s fialou k prezidentovi si s oběma v názoru na vývoj NATO a EU notoval a v podstatě prohlásil, že se v něm bezvýhradně shodují jako fakt čem se tedy liší ano od pěti koalice? Možná by odesílalo méně peněz na Ukrajinu? Je tomu tak ale určitě? Nebo by i ono plnilo příkazy z Washingtonu a Bruselu? Je tu vůbec někdo, kdo by se dokázal skutečně vzepřít jako třeba Maďaři? Nebo jsme prostě už jen předurčení k postupné a rychlé kolonizaci západem, a totální likvidaci samostatné České republiky se začleněním jejího území do něčeho většího a jinými plně ovládaného. Jisté je, že dosavadní vývoj spěje k tomu, že nebudeme nic vlastnit, tedy ani domov v jakékoliv podobě. A to je skutečně šílená představa, se kterou se nelze smířit. Možná i proto tolik lidé fandí Rusku. Je to přeci logické. Hodina utekla jako nic, jsme na konci, protože předcházející komentář byl dnešním posledním, a tudíž se od mikrofonu monitoru studia Kalich svobodného rádia loučí a na setkání zítra, ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nashledanou!